Ahoj, už jsme tady zase. Martin Šteku už je připravený, má zase přednášku Monorepo, Pains and Gains. Jenom krátce připomenu, tweetujte hashtag po sobota, můžete vyhrát všechno možný. JetBrains licenci, Trezor One a sledování TV předplatný. A ještě otázky prosím pište v průběhu přednášky na sli.do hashtag po sobota. Ze mě je to všechno, Martine, předávám ti slovo. Ale díky a pojďme se do toho rovnou vrhnout. Jenom bych řekl, kdo jsem, já se věnuju už více jak 10 let vlastně vývojařině a horem dolem a začal jsem na PHPku, hodně jsem dělal snete, dneska se věnuju víc Node, případně GraphQLku a dalším věcem kolem, ale prošel jsem si i více jazykama a za posledních, já nevím, těch 5 let jsem prošel x projektama na víc různých repozitářích, včetně monorepo, a repozitářích. Teďka jsem zakotvil na chvíli v DNA Nexus, což je firma, která se zaměřuje na vývoj vlastně SASové platformy pro analýzu biologických, genetických a DNA dat a dalších souvisejících. A jestli si to dobře pamatuju, tak teďka spravujeme něco kolem 35 petabajtů dat a tam právě se věnuju i práci s poměrně velkým, si myslím, monorepem a chtěl bych povědět něco o tom, co vlastně monorepo vůbec je a proč ho vlastně chtít nebo naopak nechtít použít napříč těma zkušenostmi, kterýma jsem si prošel a i to, jaký tooling pro to případně zvolit. Nejdřív bych ještě chtěl si nějak sjednotit trošku tu terminologii, kterou budu asi napříč tu přednášku používat. Obecně za to asi každý známe nějaký balíčky nebo nějaký package, což jsou typicky třeba NetEutils nebo samotný NetDriv. To je typicky nějaký open source, který nám poskytuje nějaký apíčko. Na tom stavíme nějaké naše apky. A k tomu, abychom to mohli stavět, tak často používáme i různý další nástroje, jako třeba PHP Stand nebo v případě Node, ESLint, TypeScript dneska a tak dále. A všechny tady ty tři vlastně varianty tak se dají označit celkem jako projekt. A projekt je vlastně to, co je ten hlavní termín, který budu používat. Nějaká základní varianta monorepa může vypadat takhle. Jsou tam dva projekty. Pro backend, pro frontend. Řekněme, že dneska frontend může být napsaný v Reactu, backend v Nete poskytuje nějaký apíčko. To si myslím, že je asi minimální jako nějaký case. Asi to může fungovat a nemusí, ale může dobře. A co ale monorepo není, tak je, pokud máme jeden projekt, který je zbuilděný do jednoho image, dokrovskýho třeba, nebo je deploynutý najednou, ale spouští se třeba s různým entry pointem. To už bych si neoznačil jako monorepo, protože se furt jedná o jednu jedinou codebase. V tu chvilku se totiž jedná spíš o monolit, to znamená, že vlastně všechno je v jednom, ale můžeme to spouštět napříč různými metodami a v tu chvilku se to dostává i třeba do jiných částí toho kódu. A ve výsledku vlastně já můžu mít monorepo a v tom monorepu x projektů a každý ten projekt může být klidně i monolitem. Nějaký složitější případ monorepa může vypadat takhle, kde mám vlastně prakticky všechno v sobě, a kde mám různé technologie, různé jazyky, různé třeba vývojové procesy, nástroje. A v extrémech může takový monorepo mít klidně stovky až tisíce projektů v sobě. A to, co monorepo se snaží řešit, tak je typicky nějaká jednotnost nebo sdílení nějakých konfigurací nástrojů, konzistence napříč těmi projekty pro vývojáře, zjednodušení konfigurace CIčka, abych ji ideálně měl implicitně pro nový projekty, který budu začínat. A je to něco, co jde i vlastně ruku v ruce s termínem multirepo, to znamená, že každý ten projekt má svůj vlastní repozitář. A při vývoji potom, když něco vyvím v případě multirepa, tak se mi může stát, že neustále přepínám z jednoho repozitáře na druhý, vytvářím třeba spolu související pull requesty, merge requesty a vlastně pak si říkám, jo, musím je správně jako pomeržovat a deploynout ve správném pořadí a tak dál. A taky jako nám ale to multirepo umožní vlastně ty části nezávisle právě deployovat, v případě, že je to potřeba a samozřejmě i nezávisle vyvíjet. To jenom tak jako na souhrn. No ale kdy teda to monorepo nepoužít? Tak první jako takový důvod, se kterým jsme se často setkal, je, že si zjednodušíme řešení závislostí. Máme prostě svoje nějaké balíčky,
svoje projekty, který a potřebujeme je sdílet, nebo sdílet ten kód napříč těma našima aplikacema, napříč těma našima službama. Automaticky se nám to nějakým způsobem projeví, vyřešíme si to, že třeba ty balíčky nemusíme publikovat do nějakých nedej bože veřejných repozitářů, v případě nějakých privátních můžeme narazit na limitace. A v případě třeba GitHub Actions repozitářů, tak tam je vyžadovaný zavináč prefix lomeno pro každý balíček. To znamená, pokud si balíček vyvíjíte už třeba 8-10 let nebo díl, a v případě Node teďka vlastně maximálně asi 12, tak se vám může stát, že prostě budete muset ten balíček přejmenovat. No jo, jenomže to může být docela jako peklo, pokud máte postavený třeba stovky servis. Takže to monorepo to potom umožní s nás vlastně řešit, protože out of the box funguje a není potřeba žádný publikování. A zároveň vlastně, když potom udělám změnu v nějakém projektu, tak vidím v tom jiným, na něm závislým, že co se změnilo a jsem schopný si ověřit, že to nějakým způsobem bude nebo naopak nebude fungovat. No a s tím souvisí vlastně i nějaký zjednodušení se refaktoringu, když prostě potřebuji někde něco změnit, typicky třeba právě v nějakém hodně základním jako balíčku, tak potřebuji si nějak ověřit, že to bude fungovat i navenek. V ideálním případě na to samozřejmě slouží testy, ale ne vždycky ty testy musí pokrývat 100% a ve většině případů takový nejsou. A co je druhý takový jako use case pro tohle je, že chci použít něco, čemu se říká large scale refactoring, to znamená, chci změnit a zrefaktorovat velkou codebase vlastně napříč, nebo udělat stejnou změnu napříč všema projektem. Což v případě monorepa je jednodušší, protože prostě spustím jenom v jednom repozitáři a je vidět všechny změny najednou, což ale nemusí být nutně jako benefit, protože review na takovouhle změnu se úplně nebude dělat jednoduše. Dalším důvodem můžeme, že snadno otestujeme integrace napříč jako projekty, protože máme prostě přístupný na cíčku nebo i lokálně si uděláme prostě fetch, půlneme si poslední změny a musíme schopni otestovat vlastně integraci všeho se vším, vyloženě i end-to-end testy. A jedna jako z výhod toho monorepa, než prostě pracovat s těmi projekty napříč. A další výhoda, často zmiňovaná, je, že jsem schopný udělat změny atomicky, nebo prostě v jednom jediném repu. A vidím, že když potřebuji něco změnit, tak udělám v projektu 1, v projektu 2, v projektu 3. A vlastně pak jsem schopný i to nějakým způsobem jednoduše a najednou mergenout, deploynout. A mám mít vlastně nějakých překážek, mít nějakých context switchů, když implementuju feature napříč třeba těma projektama nebo servisama. No a takový za mě nejtrapnější důvod je, že když je to dobrý třeba pro Google nebo Microsoft nebo Facebook, tak vlastně proč bychom to nemohli použít i my? A řeknu to asi tak, že tyhle ty firmy na to budou mít dost pravděpodobně větší tým, jenom na to, aby se starali o to, aby to v monorepo fungovalo a nerozpadlo se, než je většina týmu, který vůbec jako na projektech minimálně třeba v Čechách jako pracují. Takže pokud chcete do tohohle toho jít, tak pravděpodobně je, abyste se dostali na stejnou úroveň, tak vlastně celý váš vývoj spadne na to, abyste vůbec byli v tomhle režimu schopní fungovat. Což si nemyslím, že je vlastně vůbec nějak jako efektivní. Všechny tyhle důvody, které jsem teďka zmiňoval, tak dost často můžou znamenat nějaký zásadní problémy, jako třeba špatnou komunikaci napříč týmy nebo v týmu ve firmě. A může to znamenat, že špatně plánujete, že ty komponenty, se kterými pracujete a ty služby nejsou dostatečně izolovaný nebo nejsou třeba dostatečně otestovaný a tím nemyslím teďka, že musí mít 100% code coverage, ale prostě ty testy nedělají to, co by měly nebo nedělají to dostatečně dobře. A taky se může dost pravděpodobně jednat o něco, čemu se říká distribuovaný monolit, to znamená, máte sice služby, ale vlastně je musíte deployovat třeba současně a nejsou tak separovaný. Což je často horší, než mít monolit sám o sobě. No, často se právě setkáme třeba s tím, že i negativum může být performance, typicky pro Git, kdy už mám 10 000 třeba komitů, referencí nebo 100 000 komitů, tak některé Git komandy, jako třeba fetch, pull, případně blame, můžou trvat fakt dlouho, může nasávat problém s velkýma souborama. Ale na tohle to už jsou nějaký tooly, jsou na to nějaký udělátka, typicky právě od firm, jako je Facebook nebo Google. Další má performance issue, může trpět i IDčko, když chci něco vyhledat, chci zaindexovat vůbec, abych mohl něco hledat napříč těmi projekty. Ve velkém monorepu se to bude dělat fakt těžce a to IDčko to třeba nikdy ani nenaindexuje. A nedej bože, že třeba vyjde nová verze a musíme indexovat v podstatě od znova.
A v tom idečku je samozřejmě varianta, že si neotevřu celý repo, otevřu si jenom jeden projekt, ale tím vlastně přicházím o ty benefity toho, že jsem schopný najít si reference cross projekty tím, že používám to monorepo. Na druhou stranu, tohle to fakt platí jenom pro hodně velký repozitáře a typicky pro repozitáře, kde máte třeba celou firmu, všechno, co vyvíjíte od mobilní apky, přes dokumentaci, po backend, frontend a kdo ví, co ještě. Dalším tématem bývá CIčko, a to tak, že si chceme vlastně otestovat celý ten repozitář, úplně všechno, co v něm je. A případně bychom ale ideálně to chtěli zoptimalizovat na to, že to bude třeba per projekt, že budeme jako testovat jenom to, co jsme vlastně změnili, nebo ten modul, který jsme změnili, ten projekt. A pojďme se podívat, jak to vypadá, jo? Když máme třeba nějaký takovýhle ukázkový graf nějakých závislostí projektů monorepu, ovlivnili jsme projekt B, a jaký další jako projekty bychom vlastně měli chtít nějakým způsobem třeba otestovat, že jsme nic nerozbili. A tady na ten jednoduchý case je celkem zřejmý, že to je C-čko, D-čko. A je to jenom 7 projektů. A těch případů, schválně si zkuste jenom v hlavě podívat, co tam je za různý varianty, který z těch projektů změníte, jaký všechny to ovlivní, jaký všechny testy, nebo pro který projekty by se spouštěly ty testy. A už je to docela jako na hlavu. A teďka si vemte, že těch projektů máte třeba 100 a ty závislosti tam jsou mnohem složitější. A to je něco, co můžete třeba vyřešit v CIčku tím, že se nadefinujete, tak si spustit třeba testy takový a takový a v případě, že se změnilo nějaký projekt nebo nějaký cesty. Což je sice fajn, ale pokud to takhle definujete, tak máte vlastně druhý místo, kde definujete závislosti. Není to jenom třeba package JSON nebo definice závislosti samotného projektu, ale ještě definice tady vlastně toho konfigurace pro CIčko. A nehledě na to, že většina CIčkových serverů reaguje vlastně na push do repozitáře a v tu chvilku si vezme změněný soubory v rámci toho pushe. To znamená, pokud pracujete na feature, dostanete code review, něco fixupnete, pošlete fixup commit, tak se spustí už jenom workflows, které souvisejí s těma souborama, které se změnily v těch komitech, které jste fixupli. Takže se může stát, že se vám spustí několik workflows, ale ne všechny, které souvisejí s tím daným merge requestem tím pull requestem. A všechno bude svítit zeleně, CIčko, protože CIčko prošlo, ale vlastně se může stát, že se nespustí kritická nějaká pipeline, která by odhalila nějaký bug a mergete něco, co vám třeba rozbije master nebo nedej bože potom i produkci. GitHub Actions tady to umí trošku obejít tím, že mají místo push i pull request event a ten umí pracovat v trošku jiném režimu a umí opravdu porovnávat to, co je v tom PR-ku a vůči tomu, co je v té base branch. Pojďme se posunout ještě o kus dál a to je, že můžu definovat code owners, vyloženě code owners filem. Což je sice fajn, ale zase duplikuju nějakým způsobem přístupy. V případě, že mám multirepo, tak jsem schopný říct vyloženě na úrovni vlastně permissions per repozitář, kdo tam má přístup, kdo je read-only, kdo je vyloženě owner, kdo je jenom kontributor. Zase by se jednalo o nějakou duplikaci. Nehledě na to, že kdokoliv má prostě přístup, tak má minimálně read. Často může vytvořit i třeba pull request. A ty code owners si vlastně definují jenom, kdo musí dát approval na ty dané změny. A pak by mě zajímalo, klidně pak napište do nějakého komentáře, jestli když dám code owners do code owners, tak jestli tam je nějaká rekurze, nebo jak to vlastně funguje, jestli jsem schopný jako kdokoliv to vždycky odebrat. Jestli s tím máte zkušenost. A taková malá hříčka. A další věc, která s tím souvisí, je releaseování vůbec, nebo verzování těch projektů. Jako nedovedu si úplně představit, že všechno verzuju úplně stejnou řadou verzí. V případě, dejme tomu nějaký vyloženě třeba platformy, aplikace, to nemusí být takový problém, ale frontend, backend, iOS appka, to všechno může líst na jiných verzích, nemusí splňovat úplně ten stejný semantický jako přístup. Takže tam nějaký tagování třeba na úrovni Gitu nedává úplně smysl, protože vlastně ten tag by platil jenom pro část toho monorepa a co to vlastně znamená. Zesložituje to trošku tu práci na rozdíl od toho, že prostě mám jako tag a vím prostě, která ta verze jednoduše byla, nebo vím, co to jako pro mě mohlo znamenat v rámci toho releasingu. A když potřebuju ten release udělat, tak zase potřebuju řešit, jak vlastně my v ty závislosti, tak jak jsme řešili na tom CI-ku,
vzájemně fungují, abych releasenul všechno, co vlastně je ovlivněné tou danou změnou. No a ono, jsem to tak nějak zmiňoval napříč těma předchozíma čtyřma bodama, ale potřebuji nějaký tooling, prostě, který mi tady s tím pomůže. Zaprvé by to nemělo být nikdy vlastní, protože ve většině případů už něco existuje, a když půjdu do vlastního, tak vlastně si jenom hážu klacky pod nohy. Musím hromadu času z týmu nebo nějakého vývojáře, nebo spíš vývojářů trávit tím, aby řešili ty problémy, které už v některých nástrojích vyřešeny jsou. A ty problémy jsou často hlavně o tom umět efektivně zpracovávat ty závislosti a umět se rozhodovat, co se změnilo nebo nezměnilo. A to, co taky je potřeba jako vědět, je, že to není jenom o tom, že zavedu ten tooling, ale i po tom, že ten tooling musím nějak udržovat, ať už jeho konfiguraci nebo případně ten kód. Když už, tak neexistuje vyloženě jeden nástroj, který nám stačí. Pojďme použít nějakou sadu nástrojů, který vzájemně jenom co nejjednodušeji propojíme, ať to, o co se musíme starat navíc, je co nejmenší. Ale co je potřeba taky zmínit, je, že to není jenom o té údržbě, ale i o tom, že vlastně se mění potřeby týmu. Mění se to samotný repo, mění se i ty technologie a i ty nástroje. To je potřeba furt tomu přizpůsobovat. Tak jako vlastně i vývoj samotný. A co jsem se setkal s nástrojema, tak typicky jsou definovaný, nebo vždycky fungují pro nějaký, řekněme, ekosystém. A samostatně pro PHP, samostatně pro JavaScript. U toho JavaScriptu je trošku výhoda, že tam je jak React, tak Node a pro frontend i backend. A pro Java jsou samostatný a pro každý z dalších nějakých, řekněme, jazyků, tak bych určitě něco našel. Nenašel jsem nic, co by postihovalo vyloženě všechno, co by bylo tak univerzální. Jsou nějaký, který umožňují třeba nějaký dvě, tři jako varianty, ale už zase je to nějaký způsob omezení. A použít dva takovýhle nástroje na část repa už je zase jenom přidávání komplexity, která může fungovat v případě firmy, jako je třeba právě Google, ale v malém týmu to podle mě moc fungovat nebude. A k tomu toolingu taky patří to, že často chceme spouštět třeba PHP stan, ESLint, TypeScript, a chceme to třeba spustit nějak jednotně, chceme sdílet třeba i konfiguraci, když se nám mění, aby jsme si byli jistí, že všechny ty naše projekty fungují jako a jsou kontrolovaný stejně. Zase se na to může hodit nějaký balíček, který si na to vytvoříme, ale vlastně ho třeba nechceme ani publikovat do repozitářů, ať už z toho důvodu, že jako je nemáme dostupný, nebo nechceme je prostě použít, tak tady v tom monorepu nám to umožní aspoň nějakým způsobem to sdílet a být to na jednom místě. Plus je to testovaný třeba v rámci CI-ka. No, ale kdy to teda jako použít to monorepo, že jo? Jako za mě asi někdy při rozpadu monolitu. Mám monolit, potřebuju ho rozpadnout, budu se potkávat s hromadou závislostí, budu se vrátit znovu k nějakým třeba refaktorům nějakého kódu, potřebuju si být jistý, že na nějaký úrovni třeba akceptace na úrovni testů, tak nic nerozbiju. To znamená, v prvních fázích toho rozpadu mi to monorepo může opravdu hodně pomoct a to jsou ty v podstatě těma benefitama, který jsem na začátku zavrhnul, ale v tomhle případě můžou smysl dávat. Na druhou stranu dlouhodobě by mělo asi dávat smysl mít ty projekty nezávislí. A tím nemyslím nutně, že musí být mimo monorepo. A může vám to zjednodušit tu práci, ale nemusí, ale hlavně nezávislí na sobě, co se týče testování, co se týče buildu. Protože to je dost o tom, jak je to izolovaný. Protože dokud budou závislí, tak je to pořád monolit, jenom případně distribuovaný napříč projektama. A samozřejmě, pokud chcete jít do toho monorepa v případě tady toho rozpadu, tak je to i o tom, že vlastně firma s tím musí počítat, že to není jenom o tom, že nějak se to udělá, ale je potřeba do toho investovat nějaký čas a má to prostě nějaký overhead, když se bude pracovat takhle. Na druhou stranu, ten overhead, když by se to rovnou rozpadalo třeba do repozitářů, může být větší. A to je potřeba si projít nějakým myšlenkovým procesem, jestli zrovna u vás to ten smysl dává. A samozřejmě v neposlední řadě s tím musí být v pohodě ty vývojáři, kteří s tím repozitářem nakonec mají fungovat. Pokud nemají rádi monorepo a nechtějí s tím dělat, tak to asi nedává moc smysl. Pro ten rozpad potom do samostatných repozitářů se dá použít třeba Git subtree, který umí i zachovat historii těch souborů, což se hodí ani ne tak pro blaming, ale svých pro zjišťování, proč, kde, co vzniklo. Je to mnohem lepší, než třeba vzít tu podsložku potom z toho monorepa, dát ji jinam a udělat init commit do nového repozitáře. Spousta informací by se tím vlastně ztratila. Případně se může stát, že nastoupíte do firmy a nebo prostě se ocitnete v týmu i v rámci stejné větší firmy, kde to monorepo je, jenom tam ten tooling prostě vyřešený není. A těch důvodů může být bambilion
a není jednoduchý, jako je docela těžký říct, jestli to je správně nebo špatně. Nevím, protože někdy člověk ani neví, za jakých okolností to vzniklo, proč to vzniklo, v jakém to bylo stavu. A je jednoduchý přijít a prostě říct, hele, tady to je špatně. A to znamená, tam je zase dobrý podívat se na to z toho pohledu a v tu chvilku tam aspoň ten tooling zavíst. Protože do té doby vlastně v takovém stavu ani nevíme, co funguje, co nefunguje, co jak spolu souvisí. Ten tooling aspoň v tom té dokumentaci tohle může dost pomoct. A obecně za to vlastně to musí řešit váš problém. Nějak jako efektivně to musí být lepší, než použít třeba multirepo. Jo? Není to černobílý, že by se dalo říct, na tyhle případy to použijte, na tyhle ty ne. Záleží to na tom, jak ve firmě vlastně komunikujete, jaký jsou preference vývojářů, jakým způsobem funguje zadávání té práce, jak jsou třeba i si ty jednotlivé projekty izolované, jak to dokážete navrhnout a zpracovat. Záleží na tom, jestli to jsou třeba, jestli je to aplikace, jestli to je skupina balíčků. Nemusí to být vlastně celá firma v tom monorepu. Těch variant je hromada, je potřeba se nad tím zamyslet. Zásadní je to, jak fungujete v týmu, jak vám funguje ten vývojový proces. No a jak může takový tooling teda vypadat? Záleží na tom, co teda čekáte. No. Pokud používáte PHP, tak je nějaká varianta a pokud JavaScript, tak si ukážeme za pár slajdů, jak jsem to použil teďka, nebo jak to používáme v DNXus. Za mě v tomhle případě často platí, že radši mám explicitní konfiguraci než konvenci, a to z toho důvodu, že konvence je fajn pro greenfield projekty, kde si tu konvenci na začátku nastavíte a fungujete. Ale pokud máte už existující monorepo nebo existující systém, tak mapovat už nějaký nástroj, který vyžaduje nějakou konvenci, může být dost těžký a v tu chvilku jako explicitní konfigurace, kde je, jaký projekt, co se má, jak vlastně propojovat a fungovat, dává za mě mnohem větší smysl. Ty klasické use cases jsou, že chci prostě instalovat závislosti, zase můžu mít variantu, že mám jeden logfile na celý repo, nebo každý projekt má svůj vlastní logfile. To se může lišit i podle toho, jaký package manager používáte. Často budu taky chtít nějakým způsobem testovat všechny ty projekty a vlastně spustit testy a chci, aby mi všechno prošlo, ale ideálně to optimalizovat a spouštět jenom to, co bylo vlastně změněné, nebo těma změnami bylo ovlivněné. A v ideálním případě taky, aby ten nástroj umožňoval nějaké jako další rozšíření jako na use case, který ten nástroj nemůže řešit by default, protože jsou třeba specifický pro tu vaši aplikaci. A tady mám jeden odkaz, který je za mě dost dobrým zdrojem nějakých článků, videí, nástrojů, kde se dá třeba inspirovat. Část inspirace to poskytlo vlastně i mě, jak už při tvorbě těchto slajdů, tak i vlastně při té každodenní práci teďka. A to, co vlastně používáme, tak je Rush.js. Je to primárně pro TypeScriptový monorepa dělaný, nebo large scale TypeScriptový monorepa, ale TypeScript není vlastně vyžadovaný. Má to podporu pro NPMko, Yarn, BNPMko. A vlastně instalace je velmi jednoduchá, má to jeden logfile, nainstaluje to všechny závislosti pro všechny projekty najednou. A v případě, že se rozhodnete použít BNPMko, tak to umí instalovat jenom subset podle toho, jaký projekt řeknete, že pro něj a jeho závislosti a závislosti a tak dále, chcete nainstalovat ty závislosti. Ale to je jenom experimentální. Pak taky chcete vlastně spouštět nějaký způsobem build, to znamená třeba ideálně zkompilovat ten TypeScript v tomhle případě, což ideálně chcete i spouštět v nějaký optimalizovaný variant, takže využít co nejvíc CPUčka, nějak to paralelizovat. A vlastně stále ale dodržet to, že nejdřív buildíte to, na čem je ten váš projekt postavený. Krásný příklad je i tady ten parametr --2. Ten se hodí právě přesně pro tady ten case. Já napíšu jenom rush build to, napíšu název projektu a tím se mi zbuildí on, ale nejdřív si vyžádá zbuildění všech jeho závislostí a tak dále vlastně napříč celým stromem. Což je super právě třeba v případě, že buildím release nebo Dockerfile. A vlastně existuje i from, což se zase hodí, když pracuji na package, ale vlastně to můžu použít úplně pro cokoliv. V případě, že to je koncová aplikace, tak to provede to stejné, co tu.
Za mě tady to je úplně killer feature, protože jsem schopný otestovat fakt. A to je přesně to, že já spustím jeden command a vlastně mi to zbildí všechno, co potřebuju a zkontroluje mi to všechno, co vlastně chci. Vlastně podobně tady s těma dvěma parametry funguje i ta instalace v případě použití PNPM jako package manageru. A co je super, tak je, že já jsem schopný si definovat i vlastní komandy, který tady ty parametry jsou schopný akceptovat out of the box. Jak ten build, tak vlastně tady ty custom komandy fungují na tom, že spouštěj skript s názvem build, respektive TypeScript, jestli v případě test, whatever, si tam, nebo prostě cokoliv si tam napíšete. Takže a když to chybí v tom daném projektu, tak to prostě jenom přeskočí a tiše to. Selže, ale to je zase konfigurovatelný, pro který ty komandy to je nebo není. Tohle to mi přijde fakt super, protože jsme schopni si to rozseparovat a dělat ty jednotlivý třeba inkrementální nějaký updaty, checky a ty nejrychlejší testy, jako je třeba TypeScript, udělat ještě předtím, než se vůbec pokusíme ten projekt zbuildovat. Je tam hromada dalších komandů, jak na update dependencies, na rebuild, aby se nepoužívala cache, přidávání závislostí. Důležitý je pro mě command check, který je schopný zkontrolovat, že třeba máme konzistentní verze balíčků napříč všemi projekty. To, aby se nám třeba nestalo to, že v jednom projektu pracujeme s nějakým API, přepneme do jiného projektu, obzvlášť když jsme v rámci monorepa, a najednou tamto API je prostě jiný, protože tam je třeba o jeden miner jiná verze a podobně. Potom další věc je, nehledě na to teda, že když mám méně verzi, tak z toho stejného balíčku, tak i ta instalace bude asi o něco rychlejší. Scan zase naopak může vydetekovat závislosti, které nejsou použitý, nebo naopak, které chybí v package.jsonu, takzvaný vlastně fantomy. A jsem schopný i nějakým způsobem třeba skrze change a publish dělat právě publikování balíčku, řešit si nějaký version policies, jak se mají v závislosti třeba na sobě nějaký verze jednotlivých těch balíčků nebo těch projektů, se kterýma pracuju a měnit. A ten command change je schopný evidovat nějakým způsobem změny. A to znamená, že jsem schopný inkrementálně s každým PRkem třeba vyloženě si vyžádat, že mám nějaký záznam do change logu a pak automaticky vygenerovat i change log. A tak nějak out of the box, dokonce i Rush umí trackovat takzvaný approved packages, což je seznam balíčků, který je v jednom souboru a jsme schopni třeba tady na ten soubor dát codeowners na velmi striktní třeba skupinu lidí, kteří budou provádět třeba nějaký security checky a budou schvalovat to, že přidat nový balíček vlastně dává smysl, aby se nestalo to, že prostě se nám rozrostou závislosti nad nějakou únosnou míru. No a to, s čím teďka pracuji vlastně já, tak je monorepo o zhruba 130 projektech a z toho 100 už vlastně je spravovaný skrz Rush. Na to máme jednu jedinou cíčkovou pipelineu, která nemá moc predikovatelný čas, jak dlouho potrvá, což může být downside, ale vlastně ověří všechno, co v daném PR-ku nějakým způsobem je změněný. Přijde mi to super, má to určitě spoustu nedokonalostí. Naším vlastně cílem v tuhle chvilku je zmodernizovat některé staré části toho systému a odebrat i některé, které jsou vlastně nepoužívané, ale dokud to nebudeme mít dostatečně zpracovaný v rámci takového monorepa a nebudeme znát ty závislosti, tak nejsme schopni, které ty části jsou. A další procesy vlastně na to navázané budou teprve pokračovat. Co si z tohohle, řekněme, odníst? Co je, jako monorepo nemusí být nutně řešení pro vás, protože ty problémy, které třeba jako se s tím snažíte vyřešit, můžou být mnohem zásadnější, třeba to může být špatná komunikace, špatný plánování, může to být špatný návrh těch komponent, že jsou nedostatečně izolovaný, nebo že nedostatečně jsou otestovaný. Zase nemusí to být nutně tou code coverage, může to být čistě nedůsledností nebo nedostatečnou kvalitou těch testů jako takových. Záleží na tom, jak, co i vám bude vlastně vyhovovat. Nedá se říct, to je dobře, to ne, ale když už se rozhodnete pro monorepo, tak je potřeba se o to nějakým způsobem kontinuálně starat, je potřeba si fakt zvážit, jestli ta motivace, kterou pro to použití máte, tak dává vlastně smysl a to, že si tím vlastně nepodkopete celý vývoj a celou vlastně efektivitu toho, jak ten váš tým vývojový pracuje, anebo že naopak budou lidi demotivovaní, protože s tím pracovat nechtějí. To je za mě v tuhle chvilku všechno a já vám díky a jestli tam jsou nějaké otázky, tak šup do mě. Jsou tam? A Petr Parolek se ptá, jaký nástroj bys doporučil pro PHPčko? Pro PHPčko v tuhle chvilku takhle z hlavy nevím. Jak jsem dával odkaz na Awesome Monorepo, podívej se tam, jsou tam nějaký nástroje.
můžu se pak v rychlosti taky podívat, co tam je a zvážit. Ale i ty nástroje vlastně vycházejí z toho, co od toho budete očekávat. Jako jestli od toho čekáte ten stejný tooling, jako má Rush, nebo jestli od toho čekáte něco mnohem jednoduššího, nebo naopak, jestli potřebujete něco ještě víc advanced. Já vlastně přemýšlím nad tím, když máš vlastně to monorepo, tak to jsou vlastně, že jo, hromada různých separátních balíčků, ale vlastně v jednom repozitáři. A jak jsi popisoval ten Rush, tak v podstatě to je takový, že package manager, když to říká, že já monorepo nepoužívám, tak v tomhle tom jsem jakoby úplný nováček. Takže vlastně Rush je takový vlastně jako lokální package manager v rámci toho tvýho monorepa a umožňuje jako instalovat ty dependencies mezi těma projektama, které tam jsou, který bys jinak asi musel mít skript, který ti nainstaluje jako všechny. Přesně tak, jako samozřejmě se to dá řešit různým jako manuálním linkováním, jsi schopný si na to určitě napsat vlastní skript, není to, si myslím, vyloženě raketová věda, ale vlastně, když si ten skript napíšeš sám, tak se o něj musí starat. Výhoda tohohle nástroje je, že je open source a podobných dalších a tady ty casey už tam jsou často vyřešený a umožní ti to řešit mnoho dalších jako use caseů, který třeba v tu chvilku, když s monorepem začínáš, tak ani nemáš v hlavě, že bys třeba potřeboval. Jo. A samozřejmě, že to řeší primárně tu instalaci, ale jak jsem zmiňoval, řeší to i třeba práci s nějakýma version policies, to znamená, že jsi schopen třeba si loknout dva balíčky na to, že se vždycky bude jejich verze zvyšovat současně. Nebo trackování toho changelogu. Ty vlastně s každou změnou můžeš díky CIčkový konfiguraci vyžádat, že tam vždycky bude nějaký changelog záznam. Pokud nebude, tak ti CIčko failne. A když tam bude, tak po nějaký době klidně, nebo když se rozhodneš releaseovat, tak jenom řekneš, hele, release. Ono si to pozbírá informace, zjistí, jestli se jednalo o nějaký patchový major změny a podle toho ti vlastně i udělá bump té verze ve všech vlastně ovlivněných nebo důležitých balíčcích, zaktualizuje to napříč vlastně těma balíčkama i v závislostech a provede to všechny ty potřební vlastně věci, aby to repo bylo pořád v konzistentním stavu. Super. Takže je tam spousta jako nástrojů ještě kolem. Dobře, zbyla nám poslední minuta. Mohl bys shrnout tedy pro někoho, kdo fakt je úplně novej, prostě v té jedné minutě, pro koho to prostě teda je a pro koho to prostě teda není? Dle tvýho názoru samozřejmě. Hele, nejjednodušší odpověď, není to pro nikoho. Myslím si, že i ty velké firmy, to, že na to musí mít speciální velký týmy, aby se jim o to starali, tak jim žere hromadu jako efektivity, kterou by mohli věnovat i třeba do něčeho jako jiného. Ale na běžný, nebo dejme tomu pro 99% jako lidí, to nemá smysl a když, tak právě pro třeba rozpad toho monolitu na nějakou přechodnou dobu, než to bude v multirepo módu. Dobře. To je tím pádem všechno. Další otázky tady nepřišly. Koukám, že se připojili první lidi na bar. Takže můžete je následovat. Odkaz za chviličku hodím na obrazovku. A určitě tweetujte hashtag po sobota,